Mluv mě, já mám naspěch, řekl tenhle chlapek. Mluv mě, jako promiň mi, mám naspěch, spěchám. Další dveře. Další žebrák tady. Dobrý den, dámy a pánové. Chci nějaký životní lektvar, lektvar života. Vyření, něco mi rozradí. Hej chlape, můžeš postradat jeden setek, jaký setek? Potion, životní lektvar, lektvar života. Žebra, kovy, bonest, lektvar, života. Žebra, kovy, donést, lektvar, života. Žebra, kovy, donést, lektvar, života. Spojit a je to. Mám 340 seteků. Tady restaurace a ukládací místo koukám taky.
restaurace a safe. Restaurace a safe. Místo, kde si můžu uložit tu hru. Tohle mě začíná činit se cítit hladovým. Všechno tohle začíná činit mě hladovým. Oni jedí, žerou nějaký druh organického žele. Padá hladovej. Přenést do sníku Purit Kramen. To 90 životů. Musím koupit něco na zapětí toho. Přidáno 5 životů. Co je tady? Jaun. Jaunpur. Jo, Jaunpuru, tak jsou obrázky Jaunpuru vyvěšeny.
obrázky té čtvrti města Jampur.